Takováže zelená do píči. Chodím tady po Berlíně, ty vole, už tak hodinu hledám nějakou lavičku nebo nějaký hezký místo, kde bych mohl začít točit vlog, který jsem chtěl točit včera. A zase prostě nevyšlo, zase odkládám. Už jsem legit checkoutovaný z hotelu, ani jsem nenatočil ten pokoj. Protože prostě nevím proč ani. Počkej, se vůbec neslyším. Já si vždycky vzpomenu, jak se mi nechce. Nebo mě se chce totiž, ale... Já to nevím ani, co to je, jakoby za pocit. Jak ta Rihanna říkala... Just pretend. Just pretend. Why not? Might as well fake it, víš co? A já si myslím, že to prostě musíš forsovat. Že jako, to nemá být jako... Mně se nechtělo, to já jsem na to neměl náladu, tak nic. Tak jsem to prostě nefeeloval. Vím, že co když? To prostě nebudeš feelovat nikdy, víš co? Je potřeba to někdy forsnout. And that's what I'm doing right now. Takže jsem v Berlíně asi po ani na měsíci. Jel jsem sem primárně, nebo skoro jenom zase na tetování. Černý jak svině. Mám ho. Já jsem natočil jeden záběr, ale já vždycky si vždycky říkám, jo, tak to bude hustý. Protože ten týpek, to je Švéd, a on má takový cool studio. A já si vždycky říkám, jo, tak já to tam natočím. Kámo, já tam přijdu a jakoby mě to tak bolí, to tetování, že se tam takhle se tam klepu. Takže tam nenatočím ani hovno prostě. Ani hovno jsem tam nenatočil. Týpek se mi tam vždycky směje. And that's it, jako. That's the reality of it. Takže tady jdu. O čem jsem chtěl mluvit? Chtěl jsem mluvit o tom, že jestli mě sledujete na Instagramu, tak jste si možná mohli všimnout, že teď chodím dost na tetování a může to působit. Jako, že jsem se zbláznil, nebo že mám nějaký breakdown. Což, jakoby, není úplně daleko od pravdy, ale zároveň to vyloženě dělám proto, že já jsem se s tím tetováním, jakoby já jsem měl pár tetování a bylo to takový jako, tady, here and there. No a pak, já nevím, který tetování to jakoby odstartovalo, ale potom, najednou, to bylo takový to jako, když se ostříháš a pak si to necháváš narůst a jsi jakoby, in between, tak jsem se jakoby cítil, že teď to takhle nemůže být takhle, protože prostě to nevypadá dobře. Takže jakoby se to musí pohrotit. A já jsem samozřejmě extremista, takže já jdu z 0 na 100, takže já buď nic, anebo hodně. Takže teď je hodně a pak bude zase třeba nic. Jakože já takhle prostě funguju. No, takže to je asi všechno, co jsem chtěl říct s těm tetováním. O čem jsem chtěl ještě mluvit? Protože já už se to tak jako strukturuju trochu, nebo jako přemýšlím, co tady řeknu, a vždycky jdu po ulici a říkám si, jo, a pojď si to pro sebe, říkám, ne, v hlavě. Jakože, takhle to řeknu v tom videu, to je mega dobrý. A pak to zapnu a nemůžu si vzpomenout ani na píču. Tady hodně lidí, to je taky divný, ale v pohodě, jsem youtuber, to je moje práce, s tím živím, mám na to živnost, takže já to můžu, hej, tady je nějaký hezký. Hustý. Tady je nějaký úplně tohle. Tady bych si mohl nabít telefon. Aspoň, smrdějí tady ryby, takže jdu do píče. Snáším road trip. I když můj zodiac sign je ryba. A teď zjistím, že na druhé straně se nedá projít. A to bude...
Testy reality lid. Dá se projít, nice. Myslím, že není dobrý, jak je často jezdit do toho Berlína. Nebo jakoby je to dobrý, ale pak má člověk pocit, že vůbec jakoby není zahraničí. To není vůbec nic special. Začne se jít trochu podobně jako v Praze. Je pěče, to je něco svářný. Třeba nějaký místo, kde si sednu a řeknu vám, proč peníze nejsou odpověď. Kámo, proč už ne? Já chci natočit nějaký pozitivní vlog, já se tam chci smát a aby byla prdel. Že ani se na to pak nemůžu dívat, ty vole. Já to natočím, to minulý video jsem natočil, říkám, ty píčo, kámo, ty vole. To je úplně hrozný, ty vole. Vždyť jsi byl takovej usmělej kluk, furt jsi dělal z někoho srandu, urážel si lidi. Byl jsi cynický. Víš jak? A teď, ty vole? Ale dobrý, no, tak vole. Sebepoznání není jakoby hezká cesta. Každý tam najde. A já si piče říkám, jestli to nebylo lepší, když jsem se neznal. Jestli to nebylo lepší, vole, když jsem se prostě jakoby trochu cítil na piču a nevěděl jsem proč. A tak nějak jsem to neřešil, víš co, jolo, prostě fokusoval jsem se na peníze, Rolexy byly daleko. A říkal jsem si, jo, já chci Rolexy, ty piču, jo. A já chci tady ty boty a tady tu pičovinu. A jo, a já chci 100 000 odběratelů. Jenomže it's not giving. Zjistíš pak, já jsem zjistil, že prostě ty peníze nejsou fucking odpověď. A ještě jsem to zjistil v depresi, ty vole. Od začátku covidu, já jsem to teď trasoval, vytrasoval jsem to, že já jsem v depresi od začátku covidu, no má od března 2020. Protože předtím jsem byl takový fakt jako za společenský, chodil jsem ven, tady to. No a pak jsem byl furt doma, ty pičo, a nevím. Nějak jsem se tak jako nezasekl, ale tak jako zašprajicnul, jako zatuhnul, tak jako. No. Tak jsem se fokusoval na ty prachy, to bylo dobrý, že jo, pak jsem udělal to hero, to šlo nahoru, začal jsem vydělávat a hodně, ještě z merče a tak. Ještě jsme tehdy jeli tour se Šínem. Prostě listopad 2021 byl můj nejúspěšnější měsíc finančně. A to normálně byl úplně jeden z píků deprese, co jsem kdy měl. To jsem si úplně cítil nejhůř prostě. Protože jsem jakoby věděl, že teď už jsem vydělal fakt hodně peněz a že it's not giving. Že to prostě není to řešení. Že já si pamatuju, ty vole, já jsem snad od 13 let. Jakože fakt úplně hrozně brzo. Já jsem chtěl hrozně mít jakoby prachy. Po té době, co jsme naši rozvedli, tak jsem se na mě soustředil na peníze, ale mě třeba od 11 let jsem si říkal, já když budu mít prachy, tak mi nikdo nemůže ublížit a nikdy se nebudu takhle cítit, jako když jsem byl bez té mámy. Protože mi to bylo jedno, protože budu mít peníze a budu mít všechny v píči. Asi vím, že potom ti to dojde za 20 let. 20 let na to čekáš. Mám nový sako, jsem si koupil. Ty vole. We going somewhere. 20 let na to čekáš. A pak zjistíš, že nic, bracho. Nejlepší je to zjistit v momentě, kdy jako už si posral třeba svůj vztah a moc to jakoby nejde zachránit. Který si posral kvůli tomu, že jsi byl avoidant, aby ti to neublížilo. A pak si ublížíš sám, protože zjistíš, že vlastně ty peníze odpověď nebyly a že vlastně bys chtěl tu lásku, nebo jako víš, jak ten domov, jako tu mě jakoby spojeně, chápeš? No. No, takže to je ve zkratce, jako
jsou takové věci, jako, které mě trápí. A jako pak to všechno spadne, že jo, a vlastně najednou nemáš důvod, že ti chybí ten purpose, prostě, nebo mě chybí ten purpose, jako. Že já potom, co jsem zjistil, že ty peníze nejsou odpověď, tak jsem se snažil zachránit ten vztah a prostě tam už jsem narážel na zeď, nešlo to. No. A on je to taký debilní, protože já když jsem v tom stavu byl, tak já jsem o něm nikdy nikde nemluvil. Takže jakoby trochu se cítím jako čurák. Já už jsem to říkal v podcastu, že jsem po rozchodu. Ale už jsem zároveň tak dlouho po rozchodu, že je to taky takový zvláštní. Já už se ani nepamatuju, jak zní její hlas, nebo že by třeba jsem s ním mluvil, jako mi přijde úplně, že to je nereálný úplně. No. A že pak ten purpose prostě byl jakoby zachránit ten vztah, víš co, teď si vzpomněl, tak teď, najednou si vzpomněl, kamaráde. A co myslíš, že se s tebe posere nikdo? Samozřejmě, že se nikdo neposral a nikdo se neposere, jako. Což je v pořádku, jakoby to jsou životní lekce, který prostě, jak to říká Daniel Cesar, pain is inevitable, ale misery is a choice. Kamo, jak mám stříhat tady ty videa, jestli vůbec. Je takový debilní, že mluvím o tom rozchodu. Já bych strašně chtěl natočit takový video, jakože jsem v pohodě a jsem mega silný. A úplně všechno je fajn a všechno jakoby směřuje někam. Takže jako mě seři. Ale zároveň to není jakoby, že by to bylo nějaký špatný, jo. Já, jakoby, mi se nic hroznýho neděje. Ale jakoby, neděje se mi ani nic extrémně dobrýho. Nebo takhle, ale moje starý já, nebo z normálního pohledu, se mi dějou, nebo dělám teď v životě věci, které jsou vlastně super. A měl bych z nich mít radost, ale jakoby nemám. Že to jakoby nestačí. Já mám podle mě jakoby vymrdaný serotonin prostě v hlavě. Ale já třeba si říkám, tak nechám si napsat antidepresiva. A pak si říkám, ty vole, ne, ještě mi vypadají všechny vlasy, ty vole, to málo, co mi tam zbylo, jako. Že to budu, jakoby chci to urvat jako bez toho. Že já beru jako prášky, ale já beru jen na spaní, jako úplně strašně málo to tritiko, jako to je fakt, ty vole, to si vemeš a tam, jestli nevychytáš tu hodinu, kdy si ti chce spát, tak je to stejně tak hovno, jakože to vlastně k ničemu moc není. Já se teď cítím dobře, reálně jsem happy, ty vole, když jsem fyzicky ve vodě skoro, nebo když hladím psa a to je jako tak víceméně všechno, jinak všechno jsou jako takový jako distractions. Já jsem teď v Berlíně a to je jakoby distraction. Abych neseděl doma na gauči, tak jakoby dělám tohle. A jakoby nevím, no, co dál. Co víc? Já jsem zkoušel jako seznamovat se s novýma lidma. Myslím, že ty lidi stejně... jsou všichni takový podobný. Kámo, najdi mi člověka, který je v pohodě. Ještě jsem si teď vzpomněl, že jak jsem točil to video minule v tom Řecku. Tak to. Tak jakože nevím, že je to takový. Přijde bez sluchátek, nemůžu tady chodit po ulici a mluvit do telefonu. To je takový, to už je divný, to už vypadá, že fakt s někým na telefonu. No ale chtěl jsem říct, že jako já třeba tady ty videa můžu natočit 4 za den a každý bude jiný. Takže já to tak jako řeknu do toho videa a teď jakoby jsou tam ty reakce, jo? Což jakoby je v pohodě, ale ty reakce samozřejmě jsou jakoby na to video, což je jasný úplně, jenomže třeba já už jakoby instantně prostě, když to video vydám, tak je to jako kdybych prostě to takhle vzal a teď bych si to hodil na někoho jinýho a že už, že třeba
se už tak necítím úplně, víš, jakože, že to je prostě takový, jako když seš třeba, když seš jako v dětství třeba, když jako uděláš nějaký průser nebo něco tě jakoby trápí a teď jakoby se cítíš kvůli tomu tak jako divně a pak to třeba jakoby řekneš tátovi a tak to z tebe spadne, tak to trochu jakoby se mi děje s těma videama, no. Což je taky úplně ty pičo extrém, vlastně. To je vlastně všechno hrozně to. Minule na to video mi jedna holka psala, že to je sebelítostivý a že to vůbec nemám říkat a že mám být takový pozitivní. A že vůbec nemám tady ty věci vyslovovat, protože pak jakoby je to jakoby realita. Tak já už nevím, ty vole. Ta cesta je prostě, já fakt nevím, ty vole. Když řekneš terapeutovi, teď se mi nechtělo, tak jsem se na to vysral. A on ti řekne, jo, to je dobrý. A když mu řekneš, teď se mi nechtělo, ale zabejčil jsem se a šel jsem proti tomu. A on ti řekne, jo, to je dobrý. Že já si to, jako takhle to podle mě je. Jakože, tam se ničeho chytit moc. Asi člověk musí den pod ní, no. No každopádně. Jsem si prostě říkal, že bych mohl ty videa točit jakože ne jakoby motivační nebo jako, ale že vlastně vím, že spoustu kluků si nutně musí procházet takovým podobnýma situacema, kterýma jsem si prošel v životě já, protože prostě tak to je, že všichni žijeme stejný životy, akorát přitom máme jinou mikinu. A stejně jako mě, jim může chybět nějaký jako, ne vzor, ale nějaká jako, někdo, kdo jim k tomu něco řekne třeba, protože já jsem taky jakože, můj táta od mých 22 třeba, s ním se v podstatě už nedalo vůbec o ničem bavit, protože byl tak starý a tak nemocný, že už nic moc jakoby neřekl mi k ničemu a že jako na všechno jsem si musel přijít sám. And I tell you what, to jakoby trvá to dlouho a je to bolestivý. Takže možná by to mohlo někomu pomoct. A já jakoby cítím, že já potřebuji dělat něco, co někomu jakoby pomůže, protože už nemůžu dělat věci jenom, nebo nejenom, ale jakože, abych z toho měl peníze a to je celý, jakože už mi to prostě nestačí. A tak. Jako říkal jsem si, že bych se mohl komitnout a koupit si třeba Porsche, že bych si řekl, nevíš, co v životě dělat. Zachrání tě Porsche. A koupil bych si Porsche. Ale jakože bych to fakt udělal, jakože já když se rozhodnu, kdybych to fakt chtěl a fakt se rozhodl, tak se to prostě stane. To já prostě takovej jsem. Ale tam je obava z toho, že jakoby samozřejmě by mě to stálo hodně, hodně. A co když pak bych si koupil to Porsche a jakoby šel bych ještě jakoby níž. Cítil bych se ještě hůř třeba potom. A to si myslím, že když budu dělat něco, co někomu pomůže, tak se prostě z toho hůř cítit nemůžu. Protože mě vlastně i pomáhá ten kontakt jako, že to není úplně jakoby k hovnu, víš, jakože. A vy jste mi to tam i psali minule, že to prostě, může někomu pomoct, nebo jakože týpci si prostě, kámo, týpci se reálně zabíjejí, víš co. A mně to nepřijde moc jakoby překvapivý ani, že to dělají. Jakoby dřív to bylo pro mě úplně, že
tyhle, jak to může někdo udělat. A teď mi to zas tak divný nepřijde, přímě řečeno. A jestli jakoby tohle, že já se tady otevřu, protože mě je to jakoby upíči, víš co, že v momentě, kdy si člověk projde jakoby takovouhle kauzičkou, co jsem měl já, že jakoby část veřejnosti tomu jakoby věří, takže jakoby u části veřejnosti můj jakoby image je úplně šílený, že jo? A ale jakoby, že to není pravda, takže v tu chvíli ty, tobě to začne být tak jedno, protože a já můžu říct úplně cokoliv o sobě, co bude pravda a může to být pro mě úplně šíleně ponižující nebo hrozný. A nikdy to nebude jakoby tak hrozný, jako už je ten můj image u některých lidí, jako jestli jsme to pochopili správně. Takže jakoby mě to reálně vlastně jedno a docela mi to pomáhá se takhle vykecat prostě a tak no. Nemám co sám dělat, nemám hlad, mám žízeň. Pomyslím si něco k pití. A tady je takový debilní počasí, že jakoby je zataženo a chvíli je zima a chvíli úplně jsem spocenej, úplně mokrý. Je takový divný počasí. No nic, tak to bude všechno pro dnešní video. Dejte like, dejte odběr a mějte se hezky. A to zase natočím, napište mi nějaký komentáře a já se tam něčeho chytnu. Určitě. A nebo se chytnu něčeho v sobě zase. Doufám, že už to bude dřív. Než teď jsem netočil tak 14 dní, podle mě. No. A čus.